Máte stejný problém? Pojďme si ukázat pár technik, jak na to. Co ze začátku potřebujeme, je se na jednokolku nějak dostat, že? Takže nejlepší je nenasedávat někde mimo, ale stoupnout si někam ke zdi a vlastně opřít se o zeď, jeden pedál se dá dolů a krásně se vyhoupne na jednokolku. Tohle to vám může ze začátku chvilku trvat, vypadá to jednoduše, ale ze začátku to teda moc jednoduchý není. No a potom, když tohleto vlastně zvládnete, tak už stačí se přidržovat zdi a snažit se nějakým způsobem rozjet. Ze začátku vám to bude trochu hůř, spíš vůbec, no a nebojte se, za pár hodin to budete mít v malíku a už můžete začínat s jiným způsobem. A to je vlastně odrážení se od nějakých předmětů a budete se snažit jezdit bez žádné opory. Princip tady tohohle spočívá v tom, že se vlastně držíte sloupu a odrazíte se a snažíte se jet vlastně bez ničeho. Nasedáváte s oporou, ale jedete bez ničeho. No. Takhle ujíždíte metr, 2, po čase 3 a pak přijde bod zlomu, kdy prostě ujedete třeba 100 metrů a to znamená, že už to máte docela v malíku a můžete začít trénovat nasedání bez jakékoliv opory. Nice. Já se to nestihl. První a zároveň nejjednodušší způsob je nasedání pomocí ruky. Kliky si dáte do vodorovné polohy, rukou si chytnete kolo co nejvíc vepředu, jednu nohu dáte na pedál, dáváte nohu na ten pedál, co ho máte blíž k sobě a vlastně odrazíte se a přenesete co nejvíc váhy dopředu, současně pustíte kolo a musíte se rozjet. Vlastně ono samo vás to donutí se rozjet, protože jinak spadnete dopředu. Druhým rychlejším a i praktičtějším způsobem je nasedání bez chytání kola. Kliky si dáte do svislé polohy, jednu nohu dáte na pedál a vlastně teď se vyhoupnete jakoby dopředu a zároveň dáte nohu na druhý pedál a hned se musíte rozjet. No, tenhle způsob je špatně se na to nasedává do kopce, to je lepší ten předchozí způsob, ale tohle je efektnější, rychlejší a nemáte pak špinavý ruce, když jdete třeba někde. A až vás ty předchozí způsoby přestanou bavit, tak můžete zkusit něco takového. Tak tady se rozhodně netrénuje.